Dobrý den, jsme rádi, že jste si našli čas na další těšínské minuty. V úterý 8. listopadu se v kině Central uskutečnil tradiční koncert pro seniory. Tentokrát na něm vystoupil českotěšínský pěvecký sbor Slezan a muzikálové hvězdy Magda Malá a Bohuš Matuš. Koncerty konané pro seniory mají v Českém Těšíně velkou tradici. Pokaždé je o účast na nich velký zájem a seniori se zapojují pravidelně. I tentokrát byl sál kina Central naplněný. Je to zajímavá kulturní aktivita, podle návštěvnosti i dneska, která nám to ukazuje, zájem je obrovský. Zvlášť třeba dneska, kdy jedním z vystupujících souborů bude pěvecké sdružení Slezan, čili českotěšiňáci a Bohuš Matuš jako tahák, který pro ty, dejme tomu, starší generace je zajímavý. Ukázalo nám to i období covidu, kdy třeba nebylo možno dělat takovéto koncerty a potom jsme se k ním vrátili, že opravdu nezanevřeli na nás návštěvníci, z radosti přicházejí, takže se ukazuje, že tímto směrem má cenu se dál ubírat a jít. Senioři byli na koncert velmi natěšení a nemohli se dočkat svých oblíbených interpretů. No, těšíme se, jsme rádi, že to Národní výbor pořádá tyhle ty. Bo člověk se tady se známýma potká, všechno, ještě krásné počasí, tak je to fajn. Ano, těším se hodně. Chodím po každé a těším se. Bohuž Matuš krásně zpívá, Magda tež, tak doufám, že to bude hezké. Bohuž Matuš přivezl do Českého Těšína pro seniory písně, které jsou jim velmi blízké. Já jsem takový seniorový zpěvák, takže já ty písničky mám všechny takový ty starší v repertoáru, protože je miluju. Byly to krásné písničky, které nestárnou a jsou pořád geniální, tak je rád zpívám. Ty písně jsou z muzikálu, kde vlastně teďka účinkuju, muzikál Láska nebeská, což je muzikál písní Valdemara Matušky, potom z muzikálu Čas růží i Karla Gotta a i vlastně z vlastního repertoáru. Druhou sólovou hvězdou pak byla Magda Malá, kterou mohli seniori znát hlavně z jejího bohatého působení na muzikálových pódiích. Já jsem si přivezla písničky, které mám ráda, takže nejenom pro seniory, ta naše písnička česká, ale taky z muzikálu, protože jsem v muzikálech zpívala 30 let, takže si můj pán zdrákoli, vím, že jsi se mnou a spoustu Haleluja, písničky, které lidi znají a já preferuju písničky, které lidi znají, aby se je mohli zpívat. Magda Malá vystupuje pro seniorské publikum velmi ráda. Seniori jsou úžasný publikum, jsou vděční, váží si toho všeho, co pro ně děláme a já pro ně zpívám strašně ráda. Protože máma mi odešla vlastně brzy v 56 letech, tak když zpívám pro seniory, tak si vždycky zeptám, kdo je ročník 39, tak zvedají ruce, říkám, tak aby vypadala moje maminka. Takže jsem šťastná, že pro ně můžu zpívat, protože mě to naplňuje. Oba zpěváci se českotěšínským seniorům představili také v několika společných duetech.
Mateřská škola Hornická uspořádala ve čtvrtek 10. listopadu akci pro své děti a jejich rodiče, a to vítání svatého Martina. Více v naší druhé reportáži. Akci pořádá Mateřská škola Hornická již 10. rokem. Je vždy inspirovaná motivem příjezdu svatého Martina. Na děti a rodiče čekal podvečer plný zajímavých aktivit. Začínáme tady na naší zahrádce, kde si děti můžou zajezdit na ponících, rodiče si můžou dát teplý čaj a v 5 hodin, až se setmí, tak jdeme potom předškolku a děti společně takovým speciálním pokřikem zavolají toho Martina, který přijede na opravdickém bílém koni. Martine, Martine, celý rok se na tebe těšíme. Přivezeš nám bílý sníh, budeš na sání. Děti rozsvítily lampiony, které si připravili, a Martin na koni je následně vedl přes lesopark směrem ke komunitnímu centru na Mojské, kde na ně čekal připravený další program. Když děti přijdou, tak je čeká malé překvapení. Vždycky jsme to měli tak, že dostali nějaký malý perníček, dostali nějaké občerstvení. Teď jsme to změnili, že takovéto pohoštění probíhá u mateřské školky Hornická. A děti, když vcházejí, tak je tady čeká vyprávění legendy o Martinovi na bílém koni. Zpíváme písničky, rozdáváme si nějaké bonbonky a snažíme se je vést k tomu, aby pochopili, že vlastně ten charakter Martina, jak byl, takže i pro nás je to příkladem, abychom se uměli rozdělit, měli se rádi a byli k sobě hodní. Organizace podobné akce není vůbec snadná a zapojuje se do ní celá mateřská škola. Připravujeme se zhruba tak 2-3 týdny, chystáme výzdobu s paní učitelkama, i naše správní zaměstnankyně nám hodně pomáhají, zdobíme zahradu, školku, připravujeme malé občerstvení. Děti to opravdu milují, vždycky se na to těší už dlouho dopředu, mezi dětmi nacvičujeme písničky, ten pokřik, aby jsme Martina zavolali, nakupují lampiony s rodiči, takže už hodně dopředu se na to připravujeme a děti se vždycky moc těší. Do přípravy akce se zapojili také rodiče dětí, kteří se postarali například o občerstvení nebo se podíleli také na výzdobě školky. V pondělí 14. listopadu začal už 49. ročník Těšínského jazzového festivalu. Na úvodní koncert jsme zašli s naší kamerou. Jazzový festival a také jazzová hudba obecně jsou s Českým Těšínem neodmyslitelně spjaty. Úvodní koncert celého festivalu se uskutečnil v čítárně a kavárně Avion. Vystoupí formace Jazz Kve, těšinští jazzmeni, kteří neodmyslitelně patří k tomuto festivalu. Vystoupí spolu s paní Tamarou Tomošek a Danielou Dinou Sedláčkovou. Budeme hrát standardní věci, říká se tomu jazzové standardy, jsou to takové americké lidovky, které jsme si tady osvojili a dnes budeme zpívat spolu se sestrou. V příštím roce oslaví Těšínský jazzový festival 50 let od svého založení. Jiří Schindler je jedním z těch, kteří stáli u jeho počátků. Příští rok to bude 50 let a od té doby se scházíme vlastně tady s tou základní kapelou Petra Litvory, to je výborné trio, a zveme si nějaké hosty na ten festival a hrajou tam všechna naše uskupení, Dixielandová kapela, trio, a tak je to prostě. A hrozně si vážíme, že ta tradice je zachovaná a že se zachovává a bude snad zachovávat. Dlouho existující a kvalitní jazzovou scénu oceňuje také vedení města Český Těšín. Strašně jako překvapující, že od 54. roku, kdy se tady jazz začal formovat skrze Frantu Schulhausera, ten jazz přetrvává, nevymřel, byť teda již mnozí ze starých jazzmenů opustili naše řady. A já jsem vlastně hrozně ráda, že tady zůstal, že dneska uvádíme 49. ročník a že je před náma jubileum obrovské, krásné, je velmi málo míst, kde by půl století jazzová tradice takhle přetrvávala. Takže ano, jsme velmi rádi. We'll be right back.
Těšínský jazzový festival bude pokračovat také dalšími koncerty. Celý program vyvrcholí v sobotu v kulturním a společenském středisku Střelnice, kde se představí například Beata Hlavenková s kapelou Snů. O pohár starosty města soutěží během školního roku žáci a studenti českotěšínských základních a středních škol. Žáci soutěží v různých sportech, mezi které patří mimo jiné i florbal. A právě florbalový turnaj se uskutečnil minulý čtvrtek ve sportovní hale Gymnázia Josefa Boška. Atletika, fotbal nebo basketbal. To jsou sporty, ve kterých se v tomto školním roce českotěšínské střední školy už utkali. Teď přišel na řadu florbal. Organizace celodenního turnaje, kdy hraje každý s každým, se ujalo Gymnázium Josefa Boška. My jsme rádi za každou společnou soutěž, kterou můžeme uspořádat. Ti kluci mají alespoň možnost se nějakým způsobem poměřit ty síly proti ostatním školám a zjistit, jak na tom jsou. Je to pro ně nějaké zpestření toho školního roku. Máme za sebou už dva zápasy proti polskému gymnáziu a českému gymnáziu. Bohužel jsme zatím ani jeden nevyhráli, ale polskému gymnáziu se nám dařilo víc, tam jsme dostali jenom 3-0 a proti českému nás rozbili 11-0, takže zatím nic moc, ale do dalších zápasů se chystáme vyhrát a zabojovat ještě nějaké umístění. Hráči českotěšínského gymnázia se ukázali jako jeden z favoritů turnaje. Své vrstevníky ze střední školy Agel jednoznačně přehráli a zvítězili 15-0. Je nás tady tuším dneska 15, 13 hráčů a 2 brankáři. Nijak specializovaně jsme se na tento turnaj nepřipravovali, kluci už se znají několik sezon, hrajou spolu každý rok tyhle ty turnaje a my máme velmi šikovné kluky, všichni florbalisti, takže kluci vědí, co mají hrát. Dneska se jim daří zatím výborně, budeme hrát ještě potom s polským gimplem, tam to bude trošičku vyrovnanější, ale věříme, že si poradíme i proti ním. V dalším zápase, u kterého byla naše kamera, se utkali studenti polského gymnázia a obchodní akademie. Ti měli, jak je vidět, zpočátku převahu a svého soupeře docela potrápili rychlými góly. V konečném bodování florbalového turnaje zvítězilo Gymnázium Josefa Boška a do celoročního poháru starosty si připsalo 10 bodů. Sportovci z polského gimplu brali stříbro a přidali si za druhé místo 9 bodů. Třetí místo vybojovali borci z obchodní akademie, kteří si do celkového bodování mohli přidat 8 bodů. V průběžném hodnocení středních škol v poháru starosty vede český gimpl s 54 body. V těsném závěsu pak studenti polského gymnázia s 53 body a žáci obchodní akademie s 51 body. Během následujících měsíců pak sportovně založené studenty ještě v poháru starosty města čeká volejbal dívek i chlapců, silový čtyřboj nebo halová kupaná. Celoroční turnaj o pohár starosty zastřešuje středisko volného času Amos a jeho vyhodnocení se odehrává vždy na konci školního roku v červnu. Těšínské minuty jsou na svém konci. Já vám za celou redakci děkuji za pozornost a těším se za týden opět na viděnou.